Ahoj, zdravím vás. Dnes se mi dostala do rukou sluchátka Jabra Elite 7 Active, která by měla být skvělá pro ty, co rádi poslouchají hudbu při sportu. Pojďme se na ně mrknout. Co se balení týče, sluchátka jsou zabalené ve žluté krabičce, kterou otevíráte jako knihu. Na záložkách jsou pak podrobné informace o tom, jak postupovat při propojování sluchátek, jakou aplikaci stáhnout a jak sluchátka aktivovat. V krabičce pak najdete samotné pouzdro, ve kterém jsou sluchátka. Je dobré zmínit, že pouzdro je příjemně těžké, nepůsobí vůbec křehce, jak to často bývá u levnějších modelů jiných značek. Dále pak v balení naleznete nabíjecí kabel USB-C se zakončením USB-A. Můžete tak pohodlně sluchátka nabíjet třeba z počítače. Součástí jsou pak dva páry náhradních špuntů, menší a větší. A na samotném spodku krabičky je ještě podrobnější návod. Pouzdro na sluchátka je v černém matném provedení. A na horním víčku naleznete logo Jabra. Na přední straně je LED kontrolka, která vám dává informace o jeho aktuálním stavu nabití. Po otevření na vás vykouknou obě sluchátka, opět v matně černé barvě, která jim podle mě fakt sedí. V datartu vám ale nabídneme i další barevné provedení, jako například zelené nebo modré. Na samotných sluchátkách najdeme taky logo Jabra a vedle něj LED kontrolku oznamující jejich stav. To znamená, jestli jsou sluchátka nabitá, vybitá nebo se právě pokouší spárovat s Bluetooth zařízením. Sluchátka Jabra Elite 7 Active taky disponují třemi mikrofony na sluchátko, z čehož jsou vždy dva využívány při hovoru. Lze tedy díky nim uskutečnit hovor a zároveň jsou i využívané pro kvalitní potlačení okolního hluku. K nabíjení jsou pak určeny dva piny na každém z nich. Kvůli matně černé barvě budete možná chvilinku zápasit s tím, jak sluchátko do nabíjecího pouzdra správně umístit. Nicméně díky ergonomii sluchátka padnou do uší úplně skvěle, což se bude hodit zejména při sportovních aktivitách. Sportovci určitě ocení technologii Shake Grip, která zamezuje vypadnutí sluchátek z uší zejména při běhání, skákání nebo aktivní chůzi. Jedná se totiž o materiál ze speciální směsi tekutého silikonového kaučuku, což je pevný, ale zároveň mimořádně měkký materiál. Pevný tak, že sluchátka drží dobře v uchu a měkký, abyste je mohli používat po dlouhou dobu. Díky těmto schopnostem klidně zvládnete i náročný trénink se svojí oblíbenou hudbou. Spousta výrobců používá ovládání pomocí gest nebo lehkých dotyků. Jabra se ale vydala trošku jiným směrem a sluchátka Elite 7 Active opatřila mechanickým tlačítkem. Hlavní výhodou je, že jej nestisknete omylem. Mechanické tlačítko je relativně hlasité, takže zmáčknutí buď uslyšíte, nebo ucítíte. Jeho tuhost je nastavena jemně, ale dostatečně na to, aby se předešlo náhodným stisknutím. Sluchátka disponují stupněm krytí IPX7. To znamená, že jsou plně chráněna v případě ponoření do vody. Vydržet by tak měly ponoření po dobu 30 minut v hloubce 1 metru. Prakticky to znamená, že se se sluchátky můžete sprchovat, koupat nebo je používat za vydatného deště nebo sněžení. To je podle mě super vlastnost pro sportovní sluchátka. Než budete moct sluchátka vyzkoušet, musíte je nejdřív propojit s telefonem. K tomu je třeba stáhnout aplikaci Jabra Sound Plus, kterou seženete na Google Play nebo App Store. Samotné propojení je úplně jednoduché. Stačí spustit aplikaci, vytáhnout sluchátka z pouzdra a následně spárovat v nastavení Bluetooth. Celým procesem vás provede aplikace, takže spárování zvládne naprosto každý. V rámci aplikace se dozvíte všechny informace, které potřebujete o sluchátkách vědět. Zobrazují se vám tam informace o úrovni nabití levého a pravého sluchátka a stejně tak i samotného pouzdra. Snadno tak poznáte, že je potřeba zařízení dobít. Dále v aplikaci můžete vybírat z několika úrovní síly aktivního potlačení hluku nebo zvolit funkci při poslechu zvuku z okolí s názvem Hear Through a další režimy. Záleží zkrátka na vás, co preferujete. K dispozici je taky jednoduchý ekvalizér a přednastavené profily jako Speech, který slouží při poslechu podcastu, nebo Bass Boost, který vám zvýrazní basy. Aplikace Jabra Sound Plus umožňuje uživatelům nastavit si ANC zcela podle sebe.
To je skvělé hlavně proto, když nechcete mít ANC příliš silné, třeba kvůli ruchu na ulici. Je to zkrátka na vás. Aplikace umožňuje stahovat aktualizace do sluchátek, nastavovat profily pro volání tak, abyste dosáhli co nejlepšího výsledku, nebo si můžete sluchátka pojmenovat podle sebe. Změnit můžete taky jazyk, kterým budete informováni o tom, že jsou například spárovaná nebo vybitá. Bohužel na výběr není čeština ani slovenština. Asi nejdůležitějším aspektem při výběru sluchátek je rozhodně zvuk. Jabra Elite 7 Active nabízejí rozpětí frekvence 20 až 20 000 Hz. Zvuk v jejich podání je naprosto dokonalý. Ať už posloucháte hudbu s velkým podílem výšek nebo basů, sluchátka vás uspokojí tak či tak. Mluvené slovo v rámci podcastu zní velmi reálně, skoro jako by byl dotyčný přímo s vámi v místnosti. Sluchátka nesklamala ani při sledování seriálu nebo při hraní mobilních her. Velkou výhodou aplikace je i přehrávání tzv. Soundscapes. Můžete si pouštět zvuky deště, bouřky nebo potoka a využít je třeba při lepším usínání, meditaci nebo soustředění. Nabíjení sluchátek se provádí přímo v pouzdře, které musí být nabité, a toho docílíte pomocí připojení přes USB-C kabel. Bezdrátové nabíjení je možné pouze v případě pořízení modelu s označením VLC. Navíc během 5 minut připravíte sluchátka na 1 hodinu poslechu, což je fakt praktické. Při plném nabití pak zvládají přehrávat hudbu zhruba 8 hodin a s nabíjecím pouzdrem získáte navíc až 30 hodin. Pouzdro pak během půl hodiny nabijete až na úroveň 50%, takže co se týče výdrže, tady nemám rozhodně co vytknout. Jabra Elite 7 Active jsou skvělé sluchátka, které si prakticky okamžitě zamilujete. Díky zvýšené odolnosti a kvalitnímu provedení se skvěle hodí jako parťák při sportu a fakt musím ocenit rychlé nabíjení. Malým zklamáním pro mě možná bylo jen to, že aplikace není v češtině, ale je přehledná a hodně praktická. Pokud hledáte nové bezdrátové sluchátka, tak Jabra Elite 7 Active jsou podle mě rozhodně skvělou volbou.